budeme cestovat napříč severním ostrovem. Podíváme se na Aratiatia Rapids, zajedeme na White Island a pak hurá zpátky na Tongariro. Aratiatia Rapids leží pod místní hydroelektrárnou, kterou postavili v roce 1964. Na poušti je třikrát nebo čtyřikrát denně, podle toho, jaká je sezona, a je to celé v podstatě pouze pro pobavení turistů. Z hlediska hydroelektrárny to nemá vůbec žádný význam. Nicméně pro nás jako udáky je krásné pozorovat, jak se to údolí celé napouští přesně na tu půl hodinu. A občas se najde i někdo, kdo si to sjede. Osobně bych do toho asi nešel. We're the only company in the southern hemisphere that actually jet boats rapids like on the Waikato River. Our boats, as you can see, the sides of our boats are higher, so the water doesn't come in. And we cater for all ages. We can take old people and we don't have to get them wet. We can take young people like yourself, and if you want to get wet, we can get you wet. So it's an exciting ride. We have three rapids on the river that we go through. We also stop and we can look at some trout, rainbow trout, New Zealand trout. We look at the release of the Aratiatia Dam up here, which we just saw now. It's very spectacular, but the Waikato River itself is just beautiful and scenic. Za nás můžeme říct, že to opravdu byla nejdobrodružnější výšička. Zatímco u všech předchozích jetboatů jsme v klidu seděli, filmovali a ani se nemuseli moc držet, tak tady jsme se museli držet celou dobu a myšlenka, že bychom se byť jednou rukou pustili, nás celkem strašila. New Zealand's only live marine volcano, so it's the most active volcano, and very unique and not very accessible for people, so we enjoy coming out here and taking guests around. Is that eruption every day or two? No, last eruption was in the year 2000, and prior to that was in 1976. But it's always active, it's always emitting steam, every now and again it's emitting ash, and sometimes even a bit of rock. Tohle není koláč, ale kus síry. Kus se do toho dneska nebudu. V centrálním kráteru je voda. A říká se, že až tohle jezero zmizí, tak sopka vybuchne znova. Na ostrově je taky stará továrna, ve které se dřív těžila síra. A na cestě zpátky jsme potkali delfíny. Pohled na ně, jak surfují před lodí, byl naprosto úžasný. Tongariro Crossing je přibližně 18-kilometrový výlet, který je nicméně na celý den. Doporučuje se nechat se na začátek dopravit autobusy a z konce opět odjet autobusem, než složitě řešit dopravu aut a řešit jeho vykradení. První možná odbočka z hlavní cesty je na Naurohe, což je vlastně jeden z bočních kráterů bývalé sopky. Výlez nahoru je náročný, ale výrazně náročnější je sestup dolů, kdy v podstatě pololyžujete, polo běžíte a celou dobu se modlíte, abyste nespadli a nezastavili se až dole. Tak jsme si dneska zaližovali na pořádný těm jezdovce, vidíte? Teďka musím vysypat nějakou lávu z bot ještě. Po přechodu centrálního kráteru dorazíte k červenému kráteru. Pak už vás čekají jenom smaragdová jezírka, modré jezero
a pak už jenom následujících 8 kiláků klesáte zpátky k autobusu. To klesání je z celé té trasy asi nejnáročnější. Jsme v Nafapus, nebedíme se tady v horkých pramenech. Já se teď budu zeptat Billa, aby nám řekl víc, proč to vzniká a k čemu to je dobrý. Possible that you have so many hot pools here in New Zealand. So many hot pools. Why here in New Zealand? It's because of the great earthquake that we had about 1,200 years ago, and underneath the earth it was a big eruption, like a volcano, but instead of coming up, overflow of the mountain, it went under. It went under the earth. And it came from Lake Taupo, that's the middle of the North Island, yeah. And it came right up to here. And if it gets too hot, you get a different color. You get a dark yellow or dark gray. Dark gray, his favorite. He's very hot. He's 49, which is very hot. Tēnā koutou katoa e te maniri haramai, piki mai koutou katoa. Kia ora tātou.